Otrlý šurimský lid souhlasí, že několik věcí je jistých. Ranní vítr vždy vane od západu. Nejdražší poklad se vždy skrývá pod nejtěžším kamenem. Ale neshodují se však v tom, odkud se vzal Amumu. Ti, kteří tvrdí, že Amumua spatřili, jej popisují jako malou oživlou mrtvolku, zabalenou do obvazů v barvě lišejníku. Vzniklo podle něj nespočetně bajek, mýtů a legend, které se předávají z generace na generaci. A tak je dnes nemožné rozlišit, co je pravda a co pohádka. Jedna z často vyprávěných legend říká, že Amumu pochází z prvního vládnoucího rodu Šurimy a podlehl nemoci, jež rychle zžírá maso. Amumu, vládcův nejmladší syn, byl oddělen od zbytku rodiny ve svých komnatách, kde se spřátelil s mladou služkou, která slyšela přes zeď jeho pláč. Přinášela osamělému dědici čerstvé zprávy ze dvora a povídala mu o své babičce, která prý vládla tajemnými silami. Jednoho rána dívka Amumuovi sdělila smutnou novinu. Jeho poslední žijící bratr zemřel. A tak se z chlapce stal císař Šurimy. Trápilo ji, že se chlapec s touto špatnou zprávou musí potýkat sám. A tak odemkla dveře a vběhla do jeho komnaty, aby jej mohla utěšit. Amumu dívce padlo kolem krku, ale jakmile se jí dotkl, ustoupil zpět, neboť si uvědomil, že ji právě odsoudil ke stejnému osudu jako zbytek své rodiny. Po dívčině smrti uvrhla její babička na mladého císaře zvrácenou kletbu. Považovala Amumua za prach z prostého vraha své vnučky. Kletba začala působit a Amumu byl uvězněn ve stavu svého utrpení. Druhá pověst o Amumuovi vypráví o prvním a posledním jarlovském vládci Šurimy, který věřil v přirozenou dobrotu lidského srdce. Aby dokázal, že se jeho odpůrci mýlí, přísahal, že bude žít jako žebrák, dokud nezíská jednoho opravdového přítele, neboť byl přesvědčen, že obyvatelé Šurimy svému druhovi v nesnázích pomohou. Ačkoliv kolem otrhaného Jordla prošly tisíce lidí, ani jeden z nich se nezastavil, aby mu pomohl. Amumuovo srdce pohltil smutek a on nakonec zemřel žalem. Jeho smrt však nebyla koncem, neboť někteří lidé přísahají, že onen Jordl dodnes bloudí pouští a hledá duši, jež by obnovila jeho víru v lidskou dobrotu. Další příběh vypráví o jiném korunním princi, jenž často podléhal záchvatům vzteku, krutosti a vražedné marnivosti. V této legendě se praví, že byl Amumu korunován šurimským císařem v útlém věku. Chlapec byl přesvědčen, že je požehnaný sluncem a nutil své poddané, aby jej uctívali jako boha. Amumu pátral po bájném oku Angoru, prastaré relikvii pohřbené v pozlacené kryptě, o které se tvrdilo, že propůjčí nesmrtelnost každému, kdo na něj pohlédne s neochvějným srdcem. Hledal tento poklad celá léta se spoustou otroků, kteří jej nosili labirintem katakomb a obětovali své životy v nastražených pastech, aby mohl císař pokračovat bez zábran. Když Amumu konečně dosáhl kyklopské zlaté brány, nechal na ní dřít celé tucty svých kameníků, aby zapečetěnými dveřmi pronikly. Jakmile se mladý císař vrhl dovnitř, jeho otroci se chopili příležitosti a kamennou bránu za chlapcem uzavřeli. Někteří tvrdí, že se dětský císař o samotě v temnotě zbláznil a tak si seškrábal vlastní kůži, načež byl nucen obvázat se obynadly. Jeho život byl prodloužen mocí oka a tak měl dost času na to, aby mohl přemýšlet o svých prohřešcích. Dar věčného života byl dvousečnou zbraní. Byl odsouzen strávit zbytek věčnosti zcela sám. Bohové se rozlobili a zatřásli zemí. Půdu rozervaly pukliny, řekl starý Kaldun, kterému oheň ozařoval zjízvenou tvář. A právě do takové trhliny se vydal jeden mladý muž. Nalezl otvor, vchod do hrobky, který byl ukrytý kdo ví jak dlouho. Muž musel krmit své děti a těšit svou ženu, a tak vešel dovnitř, neboť ho lákala příležitost. Dospělí i děti se sešli blíž, aby si poslechli slova starého vypravěče. Všichni byli znavení, měli ten den za sebou dlouhou cestu a šurimské slunce bylo neúprosné, ale Kaldunovi příběhy byly velmi vzácné. Zachumlali se do svých plášťů, aby se ochránili před mrazivou nocí, a naklonili se ke starci. Vzduch v hrobce byl chladný.
jaká to milosrdná úleva od toho spalujícího žáru venku. Mladík zapálil pochodeň. V jejím světle před ním tančily stíny. Opatrně našlapoval, neboť dával pozor na pasti. Byl chudý, ale nebyl to žádný hlupák. Viděl mladého prince se zářivým úsměvem na tváři, kterak klečí se skříženýma nohama na slunečním kotouči, jejž nesou slouhové. Před ním byly nakupeny truhlice plné mincí a ceností, obětiny od podivně oděných klanících se vyslanců. Spatřil další rytiny, opět zobrazující usměvavého prince, který tenkrát kráčel mezi svým lidem. Hlavy se před ním tiskly k zemi. Z chlapcovy koruny zářily zvláštně vyvedené paprsky slunečného světla. Před jedním z těchto obrazů stála malá zlatá soška. Ta samotná měla větší cenu, než kolik by dokázal vydělat za 10 životů. Mladík si ji vzal a strčil ji do brašny. Nehodlal se tam zdržet dlouho. Věděl, že to nebude dlouho trvat, než sem přijdou další lidé. A až sem přijdou, on už chtěl být pryč. Chamtivost činí hlupáky i z těch nejlepších lidí a on věděl, že ostatní by kvůli té zlaté sošce ochotně prolili jeho krev. Necítil potřebu hledat dál. Ty ostatní poklady, které zde byly ukryty, si mohl vzít někdo jiný. Než vyšel z hrobky, podíval se ještě na jeden poslední obraz. Na něm princ ležel mrtvý na márách. Ti, jež mu byli nejblíže, truchlili, ale lidé opodál slavili. Byl tento princ oblíbený, nebo to byl tyran? To nebylo možné poznat. A v tom uslyšel zvuk v temnotě, ze kterého mu přeběhl mráz po zádech. Rozhlédl se s očima do kořán a před sebou držel svou pochodeň. Nic. Kdo je tam? Řekl. Jedinou odpovědí mu bylo ticho. Mladík zatřásl hlavou. Byl to jen vítr, ty hlupáku. Pomyslel si. Nic než vítr. Pak to uslyšel znovu. Tentokrát zřetelněji. V temnotě, kde si hluboko v hrobce, brečelo dítě. Kdyby býval kdekoliv jinde, jeho rodičovský pud by mu velel vydat se za oním zvukem. Ale tady, v temnotě pohřební hrobky, chtěl utíkat, ale neutekl. Ten pláč ho zasáhl u srdce. Byl plný takového utrpení a žalu. Je možné, že do této hrobky vede ještě nějaký další vchod? Nenašel jsem cestu nějaký chlapec, který tu pak zabloudil? Z pochodní nad hlavou se plížil kupředu. Pláč neustával a slabě se ozýval příšeřím. Před ním se rozprostřela široká komnata, jejíž černá podlaha se velice leskla. Uvnitř se třpitily zlaté artefakty a drahokamy vykládané stěny. Nesměle do místnosti vstoupil. Okamžitě se stáhl zpět, když jeho pata na podlaze rozvířila šířící se vlnky. Voda. Podlaha nebyla z lesklého obsidiánu. Byla pokryta vodou. Poklekl a napil se z dlaně. Okamžitě ji vyplivl. Ta voda byla slaná. Tady. V srdci Šurimy. 1000 mil od nejbližšího moře. Opět zaslechl chlapcův pláč. Tentokrát blíže. Pochodeň držel před sebou a na okraji stínu zahlédl jakýsi tvar. Vypadalo to jako dítě, které k mladíkovi sedí zády. Opatrně vkročil do místnosti. Voda na podlaze nebyla hluboká. Vlasy na zátelku se mu ježily a hruď mu svíral strach, ale přesto se neotočil a neutekl. Ty se ztratil? Zeptal se, když kráčel blíž. Jak se sem dostal? Stínová postava se neotočila, ale promluvila. Já si to nepamatuji, řekl. Zvuk se vznášel kolem mladíka a odrážel se od stěn. Chlapec mluvil nějakým starým nářečím. Jeho slova byla divná, ale srozumitelná. Nepamatuji si, kdo jsem. Jen klid, dítě, řekl mladý muž. Všechno bude v pořádku. Přistoupil blíž a postava před ním získala jasný obrys. Oči se mu rozšířily. Ten tvar před ním byla socha boha, vytesaná z onyxu. Nic víc. Ale ani ten pláč, ani ten dětský hlas nevycházel od ní. V tom se ho dotkla malá suchá ruka. Nejmladší z posluchačů zalapali po dechu a oči měli navrch hlavy. Ostatní děti se falešně silácky zasmály. Starý kaldun se usmál a v záři ohně se mu zablízkl zlatý zub. Pak pokračoval. Mladík pohlédl dolů. Vedle něj stála v plátně zabalená mrtvola droboučkého prince. Z očních důlků chlapcovi sálalo mdlé přízračné světlo, ačkoliv celá jeho tvář byla zabalena pohřebním pláštěm. Mrtvola dítěte držela muže za ruku. Pojď si se mnou hrát, řekl chlapec.
Jehož hlas byl tlumený plátnem. Mladík zavrávoral dozadu a vyprostil se z chlapcova sevření. V hrůze se podíval na svou ruku. Stvrkávala se, černala a sesychala. Chorobný dotyk mu pak začal šplhat výš po paži. Otočil se a utíkal. Ve spěchu a šoku upustil svou lucernu. Ta zasyčela, když dopadla do jezera slz a na místnost se snesla temnota. I tak dokázal před sebou rozeznat záři denního světla. Běžel k němu, zoufale pelášil, i když se mu zhoubná smrt plížila rukou až k srdci. Každým okamžikem čekal, že na sobě ucítí chlapcovo mrtvolné sevření, ale nestalo se. Připadalo mu to jako celá věčnost, ale trvalo to sotva pár úderů srdce, když z temnoty vyběhl zpět do pouštního žáru. Je mi to líto, ozval se truchlivý hlas z přítmí za ním. To jsem nechtěl. A tak byla objevena hrobka Amumu, řekl starý Khaldun. A mrtvolné dítě bylo vypuštěno na svět. Ale každý ví, že není opravdový. Vykřiklo po chvilce ticha jedno z dětí, to nejstarší z nich. Amumu opravdový je, řeklo to nejmladší. Toulá se po zemi a hledá kamarády. Opravdový je, ale není to chlapec, řeklo další. Je to Jordl. Khaldun se zasmál a za pomocí své sukovité hole se vyškrábal na nohy. Jsem starý a zítra nás čeká dlouhá cesta, řekl. Už je dávno čas spát. Jeho obecenstvo se pomalu rozcházelo s úsměvy a tichým šeptáním. Ale jedno dítě zůstalo na místě a ani se nepohnulo. Byla to holčička. Zírala na Khalduna. Ani nemrkala. Dědečku, řekla, jak jsi přišel o ruku? Starý Khaldun se podíval na svůj prázdný rukáv, který měl přišpendlený k rameni. A pak se na holčičku zazubil. Dobrou noc, maličká. Říká se, že když jednoho dne ničivé zemětřesení porušilo základy hrobky, císař uniknul a rozhodl se, že napraví všechny křivdy, které za svůj život napáchal. Ačkoliv jsou všechny tyto příběhy rozdílné, mají jednu věc společnou. Ať už je jeho minulost jakákoliv, Amumu je odsouzen žít o samotě a bez přátel až do konce věčnosti. Jeho osudem je najít si přítele, ale jeho přítomnost je prokletá a jeho dotyk znamená smrt. Za dlouhých zimních večerů, když plamen ohně nesmí šlehat nízko, lze v poušti slyšet nářek smutné mumie, která si zoufá nad tím, že nikdy nepozná hřejivý pocit opravdového přátelství. For many years, young Amumu traveled through the lands, determined to make friends if only they would understand. But even when Amumu stood upon the ledge of home, his hope would disappoint him and he would remain alone. But then the curse began to whisper in his ear. It would confirm what was Amumu's biggest fear. It pledged that never shall someone become his friend. It pledged that he shall be alone until his end. But sorrow and despair became too much to bear.
voice had won. The anger and the anguish overwhelmed his fragile soul and caused a wicked tantrum that he never could control. Děkujeme všem našim Patreonům, kteří podporují náš mrtvej kanál.